My lidé si stále nedostatečně uvědomujeme, jak složité a komplexní jsou vazby mezi jednotlivými živočišnými druhy, rostlinami a živočichy nebo živou a neživou přírodou. Příroda, když se určitý živočišný druh přemnoží, tak má vždy mechanismy, jak tu rovnováhu opět nastolit. A stejně to i s hraboši. Otrávíme hraboše, s tím i řadu predátorů a vlastně komplikujeme té přírodě tu situaci s nastolením rovnováhy. Při té plošné aplikaci může dojít k otravám necílových druhů, jako jsou dravci, sovy, případně čápy nebo další druhy, které se živí hraboši. Nastává období jarního tahu, vrací se nám tady ptáci, kteří tady hnízdí, a můžeme tak očekávat při té plošné aplikaci skutečně otravu potravního řetězce. Plošná aplikace Jedův Tutox 2 představuje skutečné riziko pro přírodní ekosystémy a přidává další jedy do již tak přechemizované krajiny. Pojďme společně říci dost jedům v naší české krajině.